teď. Ahoj, to je moje třetí video, jmenuji se Blando a natáčím video ze solí. Mám tu hosty, jedna co natáčí o kiwi a jedna co furt mele. Ta co furt mele, ta je Dája a zpívá furt Dancing Steel. A pak je tu Janča. Chodí po ulici, má sandály v ponožky. To je blbka. A já jdu natáčet video, jak s ním Ale to vylízat nebudu, protože... Co, ty se jako nemáš sandály v ponožky. vole, já si jim jedu zlít tu soli. Ty vole, já fotím. Tak jo. 3, 2, 1, teď. Ahoj. Já jsem zpátky s mým 6. nebo 7. videem a budu tam natáčet se solí, no. Takže je to vážně sůl, jo, a je to mě nějak. Ano, konečně mám aspoň místku jak předtím, že kurník, že tady vidíte, je to opravdu sůl. Proházu. Strašný kafe, jo. Já jsem úplně začínala celou čistou kepu. No a vlastně tady úplně debilně viděl, protože je to tvrdý. Tak já musela... Ne, to je mým, že já už jsem pila i citronku, které jsou vlastně. Ano, jsem ještě v pyžamu. Já už ne. Já jo. Tam bude konečně tady toto. Mě bolí celá huba z té soli. A je tam ještě k tomu zamíchaný pepř, ne? Ty vole. To nedoporučuji. Teda i klupy z toho kiwi. Fuj. Ahojte. Do pytla.